Ahoj, chtěl bych vás uvítat u mého zřejmě víceméně prvního videa. Jak můžete poznat, tak je to z Team Fortressu. A někteří tu hru znají, někteří asi ne. Ale jedná se vlastně o to, nebo teďka hlavně v tomhle, že vlastně modrý tým musí přetlačit ten vozík, jak tady vidíte. Musí přetlačit po kolejích až na určitý místo a tam vlastně vybouchne a tím vyhrají modří. A jelikož jsem v červeném týmu, tak musím jim v tom zabránit, aby ho tam nedotlačili. Takže jdeme na to. Šmejd jeden zdrhl mi. Ani jedna trefa. No jo. Kdo je laker? Ten je laker. Kurňa. Můžete mi do háje říct, když jsem mu dal backstep, tak proč nezemřel? OK. Naprosto chápu. OK, jdeme vyzkoušet za demomana. A tahle klasa, nebo hlavně co teďka mám tady, a tak víceméně nastavený, tak je to, že má víceméně takový, dejme tomu, že zrychlý běh. Pikachu. No jo, nezvládl to stihnout. Vidíte, to je tak, když se prostě před vámi objeví spy. Ty vo... To si děláš srandu, já trfím samý spy, ale toho jednoho blbého demomana ne. Děkujeme Volve, nevím jak se teďka momentálně čte. Ale jak tady máte prostě ten server, Valve, Payload, to je jedno. Děkujeme, že seš, prostě. Že seš a že nás běžně trolíš. Jako já neříkám, že já neumírám a tak, ale tak prostě, když vidím, že tam se blíží někdo za tebou, tak asi poznám, že to je spy, nebo fakt je to můj spojenec. A kurňa, ty vogo, to jsem nečekal. A ty utíkáš sem, tak neutíkáš. Hej, ty vogo, jsi mi zdáš úplně, kdyby spy bys byl, ale tak samozřejmě nejseš. No vidíš to. Ty jsi spy, tak nejsi spy. Škoda, že nemůžu odbírat ty brokovnice tak ze země. Představte si, kdyby byl prostě třeba demoman s kulometem. To je sen každýho demomana. Tak pojď. Cože? OK. Nečekal jsem, že to bude až tak lehký. Pojď sem, spy. Ty musíš být spy. Kurňa. Díky. Ještě ani jsme nezemřeli. No možná vlastně jo, že, ale... Teďka bude menší střih. Takže jsem zpátky. Omlouvám se za střih, ale musel jsem na chvilku někam odskočit a
Ještě z nějakých technických důvodů. Takže snad by všechno mělo být OK. Jo, a jak jste si mohli zřejmě všimnout, tak v anketě bylo, těch asi, kteří to viděli jenom, tak si všimli, že tam bylo napsané Flodo a tady je napsané Lolinder a Narion. Je to z jednoho prostého důvodu a to je ten, že... To je ten, že... Moje původní jméno prostě bylo Flodo teda. A pak jsem si zašel na nějakou stránku a tam mi to vygenerovalo tento nick. Takže jsem v této hře Lolinder a Narion, ale jinak prostě jsem. A takže to by bylo asi to tak k tomu jménu. A proto jsem Lolinder a Narion v této prostě v TF-ku, ale jinak prostě vy můžete říkat Flodo. Doufám, že budou všichni tak stupidní a netref... No, dobrý. A zřejmě bude asi mé oblíbené slovo stupidní. Doufám, že si mě nevšimli. Vypadá to, že asi ne. Taká ironie. Tak výborně. Dáme tam třeba tebe. Kurně. Dobrý, díky demamane. Největší ironie je, že... Kurně. Největší ironie je, že vždycky běžím já k tomu medic kitu a vždycky mi to někdo zabere. Teď je to naopak. Ty ne. No díky, nechci měnit tým. Jo, teď to mám asi zřejmě v angličtině, ale nebojte se, já to tam potom přeměním na češtinu, takže se nemusíte bát, že o něco přijdete. Třeba v hlasování a tak. Já už jsem to jednou asi zmínil, ale tak můžu se přece jen opakovat, ne? Moje dvě oblíbené klasy jsou prostě Demoman a Spy. Za Spy hraju docela často a za Demomana ten si mi líbí vždycky, jak tam je ten jeho prostě útok. Ta jeho charge. Pokud nikdo neví, co je to charge, tak přišel víceméně o všechno. Nebo vlastně přijde, protože... No tak můžu vám to přece jenom říct. Je to vlastně to, že... je to vlastně to, že on se líbí takovou nabije elektřinou, zřejmě elektřinou, a pak prostě vyběhne. No to je vlastně ta charge, že? No něco podobného má medic, akorát že on nevyběhne, ale... Ne. OK. Akorát, že on nevyběhne, ale... vlastně může někoho mu dát charge a to je, že bude mít třeba ochranu kolem sebe, nebo prostě mu dá, že bude mít lepší zbraň, jakože mu bude moct dávat kritika a tak, ale to prostě záleží na jeho... Kurně. To záleží na jeho... lečící trubici. Teďka mi to úplně vypadlo, jak se to řekne. Na jeho medic gunu, jestli bude mít tenhle, tak mu to, tak toho, koho bude léčit, tak tomu dá ochranu, ještě on bude mít taky. Ten Kritzjäger, že bude mít prostě, že se mu nabíjí trochu rychlejší ta jeho charge a že mu bude dávat kritiky víceméně na tu zbraň a tak. To někteří by asi mohli eventuálně znát. A jinak, když vydám videa, tak asi to nebude delší než ta, možná ta půl hodinka.
A to nevím, jestli vůbec budu natáčet tak takovou dlouhou dobu. A však uvidíme, no, jak to bude všechno vycházet. Ale jak nevím, jestli můžete slyšet, ale jak si mi někdo pořád otravuje na Skypeu, takže bych dal možná střih. Ne, nechci vás připravit o takovou lahůdku. Já minu? Pojď sem! Proč já vždycky všem ostatním hráčům kromě sebe musím splnit nějaký achievement nebo dostanou zbraň a já ne? Zákon schválnosti. Ale prostě nějak moc nehraju za Heavyho, protože když tam přijde prostě za vámi spy, je docela zlé, no, takže většinou hraju za spy nebo demomana. Můžu zkusit ještě třeba z tady tohohle, no, za skautíka. Ale zase možná budu muset zvýšit citlivost na myši. Protože se mi to trošičku nelíbí. Škoda. Mohli jsme ho uhulkovat k smrti. Tak jestli bude čas, takže bych možná to zkusil vám nastavit na češtinu. Bohužel já jsem takový mistr, že nevím, kde to je, ale hádám, velice hádám, že to bude na... ne, že to bude u Steamu, takže si to když tak potom nějak dám. Senzitivita, to je docela dost velká, to dám na 6. Jo, docela to jde. Některým se to zdá třeba moc, ale prostě... Já mám poněkud starší myš, takže... díky. Ha, bedle. Kurňa, ne. Okay. Budeme za Pyra. Burner, flare gun. Vezmeme si... ne, to si necháme. Tak. Tak, pojď. Nikdy se neotáčí k Pyrovi a Spyovi zády. Už zemřel? On zemřel. Lama. No, 69 srdíček. Dobrý, dobrá trefa. Ty jsi s námi. Dělnej. Výborně. Já vím, že tam ještě někde lékárnička, ale teďka pro ně nechci momentálně. Kritik. Říkám ti, nemáš jít k Pyrovi zezadu. Ne, nemáš jít k Pyrovi zezadu. Ne, zásah. Kurňa, ani to neskoušej. Tady ještě jedna taková schovaná. To jsem já, ty vago. Mě nemusíš hnedka zabíjet. Když vím, že vypadám tak hezky úplně. No dobrý, zabil jsem. Trefil jsem Sentrinu. Tohle on tam měl medika. To není dobrý, to není dobrý. Za koho půjdeme tentokrát? Půjdeme za Spy. Spy. Oh, počkat, to nebyl Spy? Proč?
Jak můžete jednoduše poznat, když je to třeba, když víte, nebo prostě když si myslíte, že scout je spy, to je ten nejrychlejší zřejmě, to poznáte toho, že prostě běží strašně pomalu. Ale tenhle nebyl spy a běžel přesto pomalu. Takže logika nade vše. No jo, no jo. Mě netrefíš. No, taky naštve. Měl headshot. Si trošku dobijeme hodinky. Výborně. Jdeme do útoku. Dobrý den, pane Heavy. Dobrý den, pane teleporte. Mě dal ještě headshot. No tak pravda, že já jsem šel celou dozadu, což je velká blbost. Ještě když tam máte dva snipery, ale... Vidíte toho skauta? Ten se mi zdá, kdyby byl spy, ale zřejmě asi evidentně není. No tak pojď. V téhle hře je jedno základní pravidlo a to je, že si každý musí hlídat zadek. Nejde to bohužel říct slušný, ale je to tak. Kurňa. Jak ví? Jaký dispenser kam? Ne. Vždycky, když si chci někoho backstepnout, hlavně u těch sniperů, tam mají ten blbý štít. A když už se blížím k tomu štítu, zničím ho a tak mě zabije prostě druhý sniper. Nevím, to mají jako šefovaný. Ne, tentokrát nepůjdeme za Andyho, půjdeme. Za Demomana. Kurně, ten tam je dead, jo. Prosím, prosím, prosím. Tak to bylo dost těsný. Ne, ne, ne. Jak ho chví? Lama. Mimochodem moje mužka je úplně naprosto briliantní. O, super. Doufám, že... Dobrý, jsme zase takový lami, jak jsem si myslel. Tentokrát to byl docela dobrý tým. No, škoda, že jsem byl trochu dál jenom od toho spavnu, že jsem mohl... A to už asi pozdě, no. Jdeme na to. Zase bráníme. Půjdeme za snipera. No, druzí, to není špatný. Akorát, že ten první má trochu víc bodů než my. No, to je trochu vedlejší. Nicméně, jestli to půjde vše podle plánu a bude dostatek času, tak plánuju vydat jako další video zřejmě buď Hearthstone, anebo World of Tanks. Když tak mi napište do komentářů, co chcete, jestli chcete Hearthstone nebo World of Tanks.
každopádně to je jedno, protože potom videu, co, jakože po tomhle videu dám to video, které zvolíte a potom bude ještě tam to druhý, takže to máte jedno, ale hlavně, co chcete teďka vy první, jestli World of Tanks, anebo Hearthstone. Pokud neví někdo, co je to, no, co je to za hra, ten Hearthstone, tak je to vlastně to, že tak je to vlastně to, že je to taková karetní hra. Kurně. Je to vlastně taková karetní hra, no. Ne, nechoď sem, Spy. Fireman. Úplně vypadlo jméno. Fireman. Já už vím. Tahni. Ne. Pojď sem. Tohle bych už za to chytl docela dost velký rage. Ale jelikož jsem tak v pohodě, tak v pohodě. Tady už je na strategické pozici Piggy. Má tady svůj teleportník. Někoho jsem trefit bez tak musel. Jo, trefil jsem. Mark 69. Mark 69. Docela dost zajímavý jméno. Takový neobvyklý. A jo, půjdeme ještě za jednou za demomanem. Oh. Ne. Jsou šmejtky. Bože. Jinak možná budu zakládat ještě facebookovou stránku, kde budu sdílet videa, které vydám na YouTube. Na YouTube. A když tak tam můžete dát. Super. Výborný. Když tak tam můžete dát prostě like. Po případě mému kanálu odběr. A jako nemusíte, nenutím vás do toho, ale tak prostě, jestli se chcete dívat na toho, jak to tady failím, občas dostanu nějaký rage, tak nezapomeňte dát odběr, abyste o takový ty speciální momentky nepřišli. A samozřejmě ještě tady budou víceméně hosté. A to budou asi tak možná jeden kámoš určitě. Už to nestih. Jeden můj kámoš, s kterým budeme asi dost poměrně často hrát. Výborně. Vyšlo to podle mého plánu. Sice jsem zemřel, ale stálo to za to. Takže nezapomeňte dát odběr, pokud se chcete dívat, jak tady všechno lamím a prostě nedávám to tady. A to bude možná tak z tohoto dílu všechno. Když tak bude možná, nevím, půlhodinkový video, tak možná bude vycházet 20 minutový. Takže to bude asi zřejmě všechno. Já vám děkuji, že jste se hlédli mé super naprosto šikovné video. Vidíte? Ale jo, trefili jsme ho. No, spíš mi pomohl ještě Demoman, ale to je vedlejší. Takže děkuji, že jste se hlédli mé video a uvidíme se u dalšího videa. Takže čau.